Dobrý večer. Good evening. And dobře jsi přišel. Yeah, it's great you came. Ah, works. I tried again. They will understand. I guess I tried better. We can then we swap at the end. We should. Až to nakonec prohodíme úplně, tak bude se rozumět. On Sunday I make it on my own. A možná v neděli večer. Si prohodíme jazyky a bude legrace. Well, thank you very much for coming. Ale je fajn, že jste přišli. Tonight we want to go on in our little campaign. My dnes pokračujeme v té naší sérii. And we want to have tonight this topic, the night when the king was killed. Téma na dnešní večer už bylo oznámeno. Noc, kdy zabili krále. So we stay in the book of Daniel. Pořád jsme v knize Daniel. And figure a very important time out. A teď se dostáváme do takového důležitého času. You will find this in Daniel 12, verse 1. 12. kapitola Daniele. A tam hned v prvním verši čteme. V tom čase povstane Michael, velký kníže a tvého lidu ochránce. Čas soužení tehdy nastane, jaké dosud nebylo. Od chvíle, co se stali národem. V tom čase bude tvůj lid zachráněn. Každý, kdo je zapsán v knize. Well, in Daniel 12, verse 1, we know the judgment in heaven is over. Je tady napsáno, že soud skončil. That means this is a close of probation. Je to takzvaný konec času soužení, jak se tomu říká. Humanity has no intercessor anymore. Protože v tu chvíli už lidé nemají žádného přímluvce. Every case is decided. Každý případ už byl rozhodnut. Michael, who's Jesus, stands up from judgment. Michael, tedy Ježíš, ukončuje soud. And the spirit is withdrawn from the world. A duch je vzat ze země. This will be the most terrible time you can think of. To bude tak nepředstavitelně strašná doba. Because from the time of Adam and Eve until now, the spirit always was speaking to the people. Protože od dob pádu do hříchu až do dnešní doby je Duch Svatý přítomen. To the good as well as to the bad. A působí jak na ty dobré lidi, tak na ty špatné lidi. And we could follow our conscience or not. A my můžeme tomu našemu svědomí naslouchat anebo ho ignorovat. But this time will be a terrible time. Nicméně tady nastanou strašlivé časy. And it's short. Ale bude to krátké. Let's go on. Pojďme dál. Období strachu a úzkosti, které je před námi, si vyžádá víru, která dokáže překonat únavu, vyčerpání a hlad. Víru, která neumdlévá, i když budeme těžce zkoušeni. Brzy nastane doba soužení, jaké dosud nebylo. Proto budeme potřebovat zkušenost, již dosud nemáme a kterou mnozí ani příliš netouží získat. Často bývá soužení daleko větší v představách než ve skutečnosti. O závěrečné zkoušce, která je před námi, to však neplatí. Ani nejživější obrazotvornost si nedokáže představit velikost této zkoušky. This was written by Ellen White in 1911. To bylo napsáno, jak vidíte, v roce 1911. And she was looking forward to the end of days. A Ellen Whiteová se dívá na konec času. And seeing God's people deep in trouble. A vidí Boží lid v hlubokých problémech. Like never before. Jako nikdy předtím. Z Indie, z Afriky, z Číny, z mnoha ostrovů v moři, z mnoha utlačovaných takzvaných křesťanských zemí se k Bohu zvedá volání lidského utrpení. Tento pláč nezůstane dlouho bez odezvy. Bůh očistí zemi od její mravní zkaženosti, ne záplavou vody jako za dnu Noemových, ale záplavou ohně, kterou nemůže uhasit žádný lidský vynález. Even in future, God's people, they will be chased by a kind of new world order. Boží lid bude pronásledován tím takzvaným novým světovým řádem. There will be persecution. Bude tu pronásledování. Mnozí lidé budou trpět v těch dnech. Ale Pán Bůh se postará. Protože to je pořád jeho lid.
And even if God will let us be for a short time, he still will take care. Přestože to nastane na krátkou dobu, Pán Bůh se postará. Za ním letěl druhý anděl a volal. Padl, padl veliký Babylon, který opojil všechny národy svým smilstvím a dal jim pít z poháru hněvu. And this is the message that there's an angel and speaking very loud, Babylon has fallen. Letí anděl a volá, padl Babylon. There will be a one night when Babylon will be on the ground. Jednoho dne, nebo spíš jedné noci, Babylon padne. What was so bad with Babylon? Co se stalo s Babylonem? It says with a vine of her fornication she made all the kings on the earth drunk. Tady se píše o té nevěstce, že napájela národy svým smilstvím. What is this vine of fornication? Prosím vás, co to je to víno smilství? It's false doctrines and wrong teaching. Falešná učení. This is for example the doctrine about hell. Například učení o věčném pekle. That there is a place where people today are burning. Například to, že je nějaké konkrétní místo, kde už teď se lidé smaží. This is a fairy tale. To je pohádka. This is the doctrine about the state of death. Nebo učení o stavu mrtvých. That people are today in heaven or in hell. Že lidé nebo respektive jejich duše jsou už teď v nebi nebo v pekle. This is a doctrine about the Sunday. A učení o neděli. And this is a doctrine about indulgences. Také učení o takzvaných odpustcích. And some more. A další a další. But this is the wine of the fornication that makes the people drunk. A to je to víno smilství, které opíjí lidi. Look at this here. Podívejme se na tohle. Napojila všechny národy vínem svého smilstva. Jak se to stalo? Nutila obyvatele země přijmout falešnou sobotu. This is very special, this quotation here. Tohle, tento citát je velmi zvláštní. Soon there will appear a Sunday law in the United States first. Objeví se nedělní zákon nejprve ve Spojených státech. And all Christians in the world and all people in the world later will be forced to follow this Sunday law. A všichni lidé, nejenom křesťané, budou nuceni tento zákon dodržovat. And together with this Sunday law, the time of trouble will start. A s vydáním tohoto nedělního zákona začne čas soužení. But God will take care. Ale Pán Bůh se postará. He will judge this harlot for being so cruel to his children. On bude soudit tu nevěstku za její krutost a za její podvody. So the time of trouble will be very short. Ten čas soužení bude velmi krátký. But it's a very bad time. Ale bude to strašná doba. And at the end the harlot will be judged. A na konci ta nevěstka bude souzena. Tu přišel jeden z těch sedmi andělů, kteří měli sedm nádob, a promluvil ke mně. Pojď se mnou, ukážu ti soud nad velikou nevěstkou, usazenou nad vodami, se kterou se spustili králové světa a vínem jejího smilství se opíjeli obyvatelé země. It speaks in the book of Revelation about this harlot. Ta kniha Zjevení tady hovoří o nevěstce. And how God will judge her one day. A jak jí Pán Bůh odsoudí jednoho dne. Now the harlot is a symbol for Babylon. Ta nevěstka je symbolem Babylona. And it's a fallen church. Je to padlá církev. And there will be a judgment at the end. A na konci přijde soud. And how exactly does it look like, this judgment? A jak ten soud přesně vypadá? Now, you know there is a blueprint for it in the Bible. V Bibli nacházíme takovou agendu, takový rozpis, chcete-li. And this we find in the book of Daniel. A to nacházíme právě v knize Daniel. So let's turn to Daniel chapter 5. Pojďme se tedy vrátit do Daniele a podíváme se do páté kapitoly. Král Belšazar jednou vystrojil velikou hostinu pro tisíc svých velmožů a v jejich společnosti popíjel víno. In Daniel 5 verse 1 we see that Babylon is delivering wine to the nobleman. Vidíme tady, že na té hostině je víno a ti důležití lidé tam pijí víno. It is the same scene as a
as does a harlot in Revelation 17. To je stejné téma jako ta nevěstka ve Zjevení, také tam má co dočinění s vínem. She drank with the wine of her fornication, the kings and the nobles. Dává pít králům nebo pánům, vládcům země, chcete-li, z toho poháru vína. Well, this very day was the end of the Babylonian Empire. Tady tahle ta scéna, to je konec babylonské říše. Can you even imagine how this feast looked like? Dokážete si představit tu obrovskou hostinu? Read this here in Prophets and Kings. Pojďme se na to podívat. A já bych tady ještě možná měl uvést pro ty z vás, kteří tady nebyli minulý víkend, na minulou sérii, že ty názvy těch knih jsou ponechány v angličtině schválně. Protože v češtině ty knížky vycházely v minulých letech mnohokrát, ale pod různými názvy. Takže pokud byste chtěli ty texty dohledávat, měli byste problém. Takhle je najdete snadněji. That's the same info last night that we keep it in English. I thought you know it by heart. Yes. Tedy přečtěme si ten text. Všechny atributy, které k bohatství a moci patří, dodali scéně nádheru. Mezi hosty královské hostiny byly i krásné ženy se svým okouzlujícím zevnějškem. Přišli tam inteligentní a vzdělaní muži. Šlechta i vysocí úředníci pili víno jako vodu a libovali si v jeho opojném vlivu. S rozumem sesazeným strůnu, nestydatým opíjením a s nízkými pudy a vášněmi, které se jich zmocnily, pak sám král vedl všechny přítomné k bujarým orgiím. Well, princes and statesmen attended this feast. Všichni důležití lidé přišli na tady ten večírek. Just keep this in mind. Zapamatujte si to, prosím. There were the statesmen were there. Mohli bychom říct dnešními slovy, byli to politici, úředníci vysocí a důležití lidé státu. And there were men of genius and education. Byli to lidé inteligentní a vzdělaní, jak tady čteme. The best scientists. Tedy ti nejlepší a vědci a jiní. And it says there were some women. A pak se tu píše o ženách. It is interesting to remember this. To je zajímavé, zapamatujte si to. What did they all do? Co se tam dělo? Co tam ti všichni dělali? They lost their mind by drinking the wine of Babylon. Přišli o rozum tím, že se nalévali vínem. This is what we will soon see on earth. To uvidíme velmi brzy na celé zemi. Statesmen, noblemen, vzdělaní, důležití, vlivní lidé, even women, ženy, in kind of churches, fallen churches, tedy myslíme, tedy padlé církve, will drink the wine, budou popíjet, and they all become mad, a všichni se zblázní. Při popíjení vína poručil Belšazar přinést zlaté a stříbrné nádoby, které odnesl Nebukadnezar, jeho otec, z jeruzalémského chrámu, aby z nich pili král i jeho hodnostáři, jeho ženy i ženiny. While they were drunk, now Belshazzar, he now ordered to bring the vessels from the temple of God to profane them. Teď, když jsou opilí, tak král přikázal přinést ty posvátné nádoby, které byly ukradeny v Jeruzalémě, aby z nich pili a tak je zneuctili. These were the most precious vessels made to glorify God in the service. To byly nejposvátnější nádoby, jaké byly kdy vyrobeny k uctívání Boha nebes. Well, who are these vessels of God? Co to jsou ty nádoby Boží? Let's look into the Bible. Podívejme se do Bible. Jestliže Bůh chtěl ukázat svůj hněv a zjevit svou moc a proto s velkou schovývavostí snášel ty, kdo propadli jeho hněvu a byli určeni k záhubě, stejně chtěl ukázat bohatství své slávy na těch, nad nimiž se smiloval a které připravil k slávě. Na nás, které povolal nejen ze Židů, ale i z pohanských národů. Jak je psáno u Ozeáše, lid, který není můj, povolám za svůj lid a nemilovanou nazvu milovanou. These precious vessels were the children of God. Ty posvátné nádoby, to byly děti Boží. They took them, abused them and to profane them. Oni je vzali, aby je zneužili a zneuctili.
Ovšem pevný boží základ trvá a nese nápis. Pán zná ty, kdo jsou jeho. A ať se odvrátí od nepravosti každý, kdo vyznává jméno Páně. Ve velké domácnosti nejsou jen zlaté a stříbrné nádoby. Nýbrž i dřevěné a hliněné, jedny pro cenné věci, druhé na odpadky. Kdo se od těch falešných nauk očistí, bude nástrojem vznešeným, posvěceným, užitečným pro hospodáře, připraveným ke každému dobrému dílu. You know, God wants us to be good vessels. Pán Bůh chce, abychom byli dobrými nádobami. He wants to use us to pour out a blessing to the nations. Chce nás použít, aby vyléval požehnání mezi lidmi. But Babylon abuses these vessels. Ale Babylon zneužívá tyhle nádoby. And want to fill toxic wine into them. A chce je naplnit jedovatým nápojem. This was terrible. To je strašné. Think about the symbolism. Když se zamyslíte nad tou symbolikou, a tak přinesli ty zlaté nádoby, odnesené z božího chrámu v Jeruzalémě. A král se svými velmoži, manželkami a konkubínami z nich pil. Popíjeli víno a oslavovali bohy ze zlata a stříbra, z bronzu a železa, ze dřeva i kamene. These golden cups were abused while worshiping idols. Ty posvátné nádoby byly zneužity k uctívání pohanských model. And who did that? A kdo to udělal? Statesmen, noblemen, úředníci, politici and women, ženy. They all belong to Babylon. Všichni patřili, náleželi do Babylona. They abused the vessels of God. Zneužili boží nádoby. Do you think God just looks to this? Myslíte si, že na tohle se Pán Bůh bude jen tak dívat? And is sad about this? A neudělá nic? God will be angry to see this. Pán Bůh se rozhněval, když to viděl. And this story here reminds us to Revelation 17. Tenhle ten příběh nám připomíná Zjevení 17. Ta žena byla oděna purpurem a šarlatem a ozdobena zlatem, drahokamy a perlami. V ruce držela zlatý pohár, plný ohavností a nečistoty svého smilství a na čele měla napsáno jméno, je v něm tajemství. Babylon veliký, matka všeho smilstva a všech ohavností na zemi. Viděl jsem tu ženu spitou krví svatých a krví Ježíšových svědků. Velice jsem užasl, když jsem ji viděl. The harlot leads the beast to the destruction of God's people. As a harlot will lead the beast for the destruction of God's people. Ta nevěstka kočíruje tu šelmu směrem, kde mají být zničeni boží věrní. The nations are made mad by her wine. A národy šílí z toho jejího vína. And then it says here that John saw the blood of the martyrs. Potom se tady říká, že je spita krví svatých. And this speaks about the harlot, about Babylon at the end of time. To je Babylon na konci času. This will happen again. To se stane znovu. And the blueprint we see in the book of Daniel. A vidíme ten postup v knize Daniel. Let's turn back to the story. Tak se pojďme vrátit zpátky do toho původního příběhu. V tu hodinu se ukázaly prsty lidské ruky a něco psali na omítku zdi královského paláce naproti svícnu. Král viděl zápěstí ruky, která psala. Now while these vessels of God were abused, something very special happens. Když zneužili ty posvátné nádoby z chrámu, něco se stalo. A hand appears and is writing on the wall. Objevila se ruka a najednou psala na zeď. What is it? Co to je? It is not even writing on the wall, it says. Není jde jenom o ten nápis na zdi. But it is writing on the wall opposite the lampstand. Ale je tam napsáno, že to bylo naproti svícnu. There was a lampstand. T-
tam byl svícen. What lampstand could be mentioned here? Co je to svícen? It seems to be the lampstand that King Nebuchadnezzar has taken from the temple. Mohl to být svícen, který byl rovněž ukraden v jeruzalémském chrámu. Why is it specially mentioned here? Proč je to tady zmíněno? That the hand wrote opposite the lampstand. Že ta ruka psala na zeď naproti svícnu. Because when we remember what was the original place of the lampstand, then we Když si totiž uvědomíme, jaké bylo původní umístění toho svícnu, tak to možná lépe pochopíme. Then we might have an idea what was this writing about. Že si můžeme představit, jak to vlastně celé bylo s tím nápisem. What we see here is the picture of the sanctuary. Tohle to, co tu vidíme, je vlastně průřez, je to vhled do svatyně. And here we see the lampstand, the menorah. Tady vidíme tu takzvanou menoru, ten svícen. And the menorah was placed in the south. A ta menora, ten svícen byl na jižní stěny. And the light of the menorah shall be pointed to this that is in front of it. A to světlo samozřejmě svítilo do prostoru. And here we see the table of showbreads. A tady vidíme, v česky se tomu říká stůl předložení, na něm byly ty posvátné chleby. And what is here in the north? A co vidíme tady na severu? What does the Bible say is in the north? Co o tom říká Bible? We go to Isaiah. U Izajáše čteme. A v srdci si zříkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy. Zasednu nahoře setkávání na nejzaším severu. Vystoupím na posvátná návrší oblaku, s nejvyšším se budu měřit. Well, in the north there is a mountain of the judgment. Na severu je hora soudu. In the time when God's people are abused on earth, a judgment will close in heaven. Když jsou boží věrní zneuctíváni na zemi, tak v nebi končí soud. Who will be the judge in the heavenly sanctuary? Kdo je ten soudce v té nebeské svatyni? Look at this. Podívejme se na tohle. Otec nikoho nesoudí, ale všechen soud dal do rukou synovi. These are great news. To je skvělá zpráva. Because Jesus, our advocate, will be the judge. Protože Ježíš, ten náš obhájce, je náš soudce. The one who stands for the children of God will be the judge. Ten, který se zasazuje o boží děti, je zároveň soudcem. The one who is doing daily intercession for us. Ten, kdo sloužil a slouží každý den ve svatyni, se za nás zasazuje. And this judge will have a look what happened on earth. A tenhle soudce se podívá na to, co se děje na zemi. And he will see the trouble of God's people. A uvidí ty potíže, velké problémy, kterým čelí jeho lid. And he will do. He will act. A bude jednat. Let's go to. Když král spatřil tu píšící ruku, zbledl hrůzou, kolena se mu roztřásla, že se sotva držel na nohou. Well, the king has no idea what happened here. Ten král nemá ponětí o tom, co se děje. He can do nothing against this and he trembles in fear. Nemůže nic změnit, ale ví, že se něco děje hrozného a chvěje, třese se strachem. This is too powerful for him what happens here. To, co se děje před ním, má obrovskou sílu. He was the king of the world. On byl králem tehdejšího světa, můžeme říct. But he was unable to act. Ale nebyl schopen tady udělat vůbec nic. Král vykřikl, ať přivedou kouzelníky, mágy a jasnovidce. Potom těm babylonským mudrcům řekl, kdokoliv ten nápis přečte a vyloží mi ho, bude oblečen purpurem, na krk dostane zlatý řetěz a stane se třetím nejmocnějším v království. Now the king is asking all his wise men to help. Král povolává a volá k pomoci všechny důležité mudrce. But human wisdom will not help him anymore. The writing is done. Ale jejich moudrost nestačí. And he is just full of fear. A ten král se jen bojí. And then the wise men came to interpret the writing. Přijdou ti mudrci, dívají se na ten nápis, aby ho rozluštili.
A všichni mudrci tedy předstoupili, ale nedovedli králi ten nápis přečíst ani vyložit. To krále Belšazara vyděsilo ještě víc a byl čím dál bledší. I jeho velmoži byli zděšení. Well, even the wisest man on earth will not understand God's ways. Dokonce ti nejvzdělanější lidé tehdejšího světa si s tím nedokázali poradit. They were surprised by what they see. Byli překvapeni tím, co viděli. And human wisdom is at the end. Tady skončila lidská moudrost. And it seems like nobody could help the king. A zdá se, že králi už nepomůže vůbec nikdo. Tell him what is written here on the wall. Řekněte mi, co je tady napsáno na té zdi. What was it what was written on the wall in the north? Co to je, co je napsáno na té severní zdi? Well, they had a good idea. A dostal dobrý nápad. They sent it for Daniel. Nechal poslat pro Daniele. And Daniel came in. Daniel přišel. And imagine this scene. Představte si tu scénu. This old man Daniel walked through the palace now. Starý muž Daniel kráčí chodbami paláce. Everywhere this fornication. A všude se děje to, co se tam dělo, probíhá tam ten bujarý večírek. And then he's standing right in front of the king. A teď najednou se zastaví před králem. And he explained what was written. A vysvětluje mu, co je tam napsáno. Then he spoke to the emperor. A mluví ke králi. Nejvyšší Bůh dal tvému otci Nabukadnezarovi království velikost, slávu a velebnost. Pro tu velikost, kterou ho obdařil, jej s bázní a chvěním ctili lidé všech národů a jazyků. Koho chtěl, zabil a koho chtěl, ušetřil. Koho chtěl, povýšil a koho chtěl, ponížil. Když ale spyšněl v srdci a zatvrdil se v nadutosti, byl ze svého královského trůnu sesazen a o svou slávu připraven. Byl odehnán pryč od lidí a dostal rozum zvířecí. Žil mezi divokými osly, jedl trávu jako bík a tělo měl mokré od rosy, než poznal, že nad lidským královstvím vládne Bůh nejvyšší a koho chce, nad ním může postavit. Well, here's something we need urgently to learn. Tady je potřeba se něco důležitého naučit. When Daniel spoke now to the emperor, když Daniel mluví s králem, he reminds him to his grandfather Nebuchadnezzar. Připomíná mu to, co se stalo s Nabukadnezarem. And Daniel he remembered the time. A Daniel totiž to všechno pamatoval. When Nebuchadnezzar was for 7 years out of office. Když Nabukadnezar byl 7 let mimo. Think about this. Daniel was in a high office when Nebuchadnezzar was out of office. Představte si to. Daniel byl stále ve svém úřadě i v době, kdy Nabukadnezar nefungoval, kdy byl pryč, můžeme říct mimo svůj úřad. Nebuchadnezzar was mad for 7 years. 7 let se choval jako zvíře. And it was a very hard judgment, we would say. To byl tvrdý trest. But Nebuchadnezzar, he made the right choice. Ale Nabukadnezar nakonec udělal správné rozhodnutí. You know, in our lives, the same judgments happen. The same judgment as to Nebuchadnezzar happened in our lives as well. V našich životech také přicházejí tresty. But they are not concentrated in 7 years. Ale nejsou soustředěny nebo omezeny na 7 let. Praise the Lord, they are placed over our lifetime. Ale jsou rozloženy na délku našeho života. God wants us to turn back to him. Pán Bůh chce, abychom se k němu vrátili. Now Belshazzar, the king, has the same call. A král dostal také stejné povolání. He did already know what happened to his grandpa. He did already know what happened to Nebuchadnezzar. Belshazzar věděl, co se stalo Nabukadnezarovi, jak to všechno bylo. And even that he knows this, he took the wrong course. Přestože to všechno věděl, znovu se rozhodl špatně. And that's why he was judged. A v tu chvíli přišel soud. That means that the harlot will know exactly that it's wrong what she's doing. Tedy je jasné, že ta nevěstka na konci bude velmi dobře vědět, že dělá špatné věci. And therefore she will be judged. A proto přijde soud. Ale ty, jeho syn Belshazzar,
ses v srdci nepokořil, přestože si to všechno věděl. Naopak ses pozvedl proti Pánu nebes, nechal si přinést nádoby z jeho chrámu a popíjel si z nich se svými velmoži, manželkami a konkubínami. Oslavoval si bohy ze stříbra, zlata, bronzu, železa, dřeva, kamene, kteří nevidí, neslyší a nic nevědí. Ale Bohu, který má v moci každý tvůj dech a každý tvůj krok, jemu si slávu nezdal. To proto poslal on ruku, která napsala ten nápis. Against better knowledge, Belshazzar, he misused the vessels of the Lord. Přestože měl vědomost, měl informace, Belshazzar zneúctil nádoby z Božího chrámu. And he poured wine in them. Lil tam kvašené víno. He knows that this was not right. Věděl, že to je špatně. But just by the way, ale jen tak mimochodem. According to the Old Testament, podle Starého zákona, if there are earthen vessels and there is wine, you will pour wine in this. Earthen vessels, earthen from tone clay, or clay. Clay, okay. Když máte keramické nádoby a nalijete do nich víno, you have to destroy them. Tak je potřeba je potom rozbít, zlikvidovat. But golden vessels, ale zlaté nádoby, you only have to clean them. Tam stačí je jenom vyčistit, vytřít. Just by the way. To je jenom taková poznámka na okraj. And then in the story we know the finger of God appears. A najednou se objevuje Boží prst a píše na zeď. And he was writing at the wall. Píše na omítku. And then Daniel now explained what was written there. A teď Daniel vysvětluje, vykládá ten nápis, co to je. To pak je písmo, které bylo napsáno. Mene, mene, tekel, uparsín. Toto je výklad těch slov. Mene, Bůh sečetl tvé království, tvé králování a ukončil je. Tekel, byl si zvážen na vahách a shledán lehký. Peres, tvé království bude rozlomeno a dáno Médům a Peršanům. Daniel now reads what was written there. It was written in Aramaic. Bylo to napsáno aramejsky a Daniel vykládá význam těch slov. And this very moment when Belshazzar heard sees his writings. A Belshazzar se dívá na ten nápis. In this moment Cyrus the Mede came with his army into the city. A v době, kdy čte, respektive Daniel čte a vykládá královi ten nápis, tak armáda Kýrova už vstupuje do města. His enemy was already in the gates. Ten nepřítel, který přitáhl dobít Babylon, už je tam. But Belshazzar, he had no clue. Ale Belshazzar o tom nemá ani potuchy. He was just facing the judgment. Dívá se a čte svůj vlastní rozsudek. And can you believe, he was surprised as by a thief in the night. Byl překvapen, jako když přijde zloděj v noci krást. Suddenly it happened. Najednou to přijde. He didn't know. Nevěděl o tom. And then the first said. A potom je tu stručně konstatováno, ještě té noci pak byl babylonský král Belshazzar zabit. And this night the last king of Babylon died. Té noci poslední babylonský král byl zabit. Babylon was judged. Babylon byl odsouzen. And for us it's most important to understand what happened there. A pro nás je důležité pochopit, co se dělo přesně, jak to šlo. From the starting that they pour out the wine to the people. Na začátku, kdy tam se rozlévalo víno a všichni popíjeli. To all the statesmen and noblemen. Všichni důležití lidé království si tam dávali. Even to the women, to the churches. I ty ženy, ty padlé církve. Then they all together abused the children of God, the vessels. Všichni dohromady potom zneúctili Boží lid, tedy ty zlaté nádoby posvátné. And while they are doing this, a když to dělali, a judgment was settled. Už přicházel soud. And the speak was done. A případ byl uzavřen. And directly after this, the king of Babylon died. A v zápětí je král babylonský zabit. How did Belshazzar die? Jak zemřel Belshazzar? How did Babylon fall? Jak padl Babylon?
You know, more than 100 years before this happened, it was already written. Ještě už 100 let předtím, než se odehrála ta scéna, kterou jsme teď probírali, už to bylo napsáno. Bylo mi zjeveno kruté vidění, zrádce zrazuje, zhoubce hubí. Přitáhni, Élame, méde oblehni, všemu úpění konec učiním. Plné stoly, prostřené ubrusy, jídlo, pití. Vstávejte, velitelé, chystejte štíty do války. Hle, vidím jezdce přijíždět, dvojice mužů blíží se. Pak přišel se zprávou, padl Babylon, všechny sochy jeho bohů leží roztříštěné v prachu. This was written 100 years before it happens. Tohle bylo napsáno 100 let před tím, než se to stalo. And as God spoke, so it happens. A jak Bůh řekl, tak se stalo. You know, God is always in control of this world. Víte, Pán Bůh má neustále pod kontrolou všechno, co se na světě děje. And he decided that Babylon has to fall. A Bůh rozhodl, že Babylon skončí. It is God who sets kings in and sets kings off. Je to Bůh, který krále ustanovuje a také sesazuje. And you know there's another quotation in the Bible. Je to ještě jiný citát v Bibli. Speaks about King Cyrus. A tam se hovoří o králi Kýrovi. Called him by name. Je nazván svým jménem. More than 100 years before he came. To je ještě víc než 100 let před tím, než vůbec se objevil na scéně. Toto praví Hospodin svému pomazanému Kýrovi, jehož jsem vzal za pravici, abych mu podmaňoval národy a krále před ním odzbrojil, abych mu otevíral brány a dveře nezůstaly zavřeny. Já před tebou půjdu a srovnám nerovnosti, rozbiji brány z bronzu, roztříštím železné závory. Vydám ti tajné poklady a skrytá bohatství, abys poznal, že já jsem Hospodin, Bůh izraelský, který tě volá jménem tvým. When this has been written, Cyrus was not even born. Když tohle bylo napsáno, Kýros ještě nebyl na světě a už vůbec nebyl králem. And he was called by name. A tady je jmenován jménem svým. And then here in the text it says that God will open the gates. A tady v tom textu je doslova napsáno, že Bůh otevře brány. And this is exactly what happened. A to se přesně stalo. It was in the night when Babylon fell. Bylo to v noci, kdy Babylon padl. Cyrus came with his army. Kýros nebo Kýrus přitáhl se svojí armádou. And he came from the east. A přitáhl od východu. And normally Babylon was undefeatable. Za standardních okolností Babylon byl nedobytný. They had giant walls. To byly obrovské hradby. And normally if you want to take over a city that has giant walls, a kdybyste chtěli takovéhle město s těmi obrovskými, vysokými a silnými hradbami dobít, you would start to besiege the city. Tak byste museli ho obklíčit a oblehnout. That nothing can go in and nothing can come out. Abyste zabránili komukoli a čemukoli jít ven nebo dovnitř. And he will try to make these people in the city starving. A potřebovali byste tedy to město vyhladovět. But you know what happened in Babylon? Nicméně víme, co se dělo v Babyloně. Babylon was such a giant city. To bylo tak velké město. They had even fields inside. Že měli i vlastně zahrady a pole uvnitř. And food storage for years. A bylo tam zásob jídla na několik let. And the historians said the Babylonians they stood at the wall. A historici uvádějí, že Babylon byla jedna veliká hradba. Look down to Cyrus and his army. Babyloniané se dívali dolů na Kýra a jeho armádu. And they saw them starving. A viděli, že oni mají problémy, že oni mají nedostatek potravin. A tak se bavili tím, že po nich házeli jídlo z hradeb. Cítili se naprosto bezpečně. Nebylo možné vstoupit do města jako dobyvatel. Nicméně Kýros přišel na něco velice chytrého. You know, the huge city of Babylon was supported by the Euphrates River. Protože on věděl, že tím městem protéká napříč řeka. And the river flowed right through the city. Ona protékala skrz město a tím pádem i skrz hradby. And there were in the big city walls there were brazen gates.
ty brány městské byly osazeny obrovskými vraty. And there the river flowed through. A ta řeka tekla pod tím. And in that very night, Cyrus, he leads the river to an empty hole. A jemu se povedlo, on si předem připravil plán, kdy s tou svojí armádou se jim povedlo odklonit ten hlavní proud řeky do nějakého suchého místa. A v době, kdy v Babyloně uvnitř za hradbami probíhal ten velikánský večírek, o kterém jsme četli. Nobody realized that the water in the Euphrates River slowly sank. Nikdo si až tak úplně nevšiml nebo nevěnoval pozornost tomu, že hladina řeky povážlivě rychle klesá. And then Cyrus came with his army in the empty riverbed. A tak potom napochodoval Kýrus s tou svojí armádou do prakticky suchého koryta. And miraculously the brazen gates were open in the river. A oni byli schopni se dostat do toho města pod branami. But God had said 100 years before I will open these gates. A Pán Bůh řekl 100 let předtím, než se to stalo, já to umožním, já ty brány otevřu. And this is what the historians have written, the brazen gates were open. A historici zaznamenávají, že ti Babyloniané se cítili tak bezpečně, že ty brány nikdo nehlídal. A tak je vojáci byli schopni otevřít. He came like a thief in the night. Přišli jako zloději v noci. Nobody had an idea. Nikdo si jich nevšiml. And then Cyrus, he overtook the city. Kýros dobil město. He destroyed Babylon. Zničil Babylon. Nemyslím tedy, že zničil to město, jako že by ho zboural, ale zničil tu říši jako takovou. And Cyrus, he is a symbol or a typus for Christ, for Jesus Christ. A stává se obrazem Ježíše Krista. Now the one who came to attack Babylon came from the east. Ten, kdo přitáhl, aby zaútočil na Babylon, přitáhl z východu. This is exactly what we know from Jesus later. Tohle to víme také, že se stane v případě Ježíše Krista. Jesus himself, he will come from the east and he will destroy the Babylonian empire. Ježíš přijde z východu a zničí babylonskou říši. As a thief in the night. A přijde, jak sám říká, jako zloděj v noci. You know, God himself, he has chosen Jeremiah. Pán Bůh si vybral Jeremiáše. Jeremiah was a prophet in this time. Jeremiáš byl prorokem v této době. And Jeremiah wrote about the fall of Babylon forehead. A Jeremiáš píše o pádu Babylona ještě dřív, než se tak stalo. Všechno zlo, jež mělo postihnout Babylon, zapsal Jeremiáš do jedné knihy. Všechna ta slova jsou zapsána proti Babylonu. Jeremiáš řekl Sarajášovi, až přijdeš do Babylonu, až jej spatříš, budeš všechna tato slova předčítat. Řekneš, Hospodine, ty jsi prohlásil o tomto místě, že je vyhladíš, takže v něm nebude obyvatele, vyhladíš lidi i dobytek a stane se místem věčně zpustošeným. It's very interesting that Jeremiah shall go to Babylon and shall read this. Jeremiáš má jít do Babylona a číst tuhle tu zprávu. We know this from Revelation 18. To známe ze Zjevení 18. kapitoly. An angel came and said, "Fallen, fallen is Babylon." Anděl volá, padl, padl veliký Babylon. And he called the people out of Babylon. A volá lid Boží, aby vyšel z Babylona. It was a message about the destruction of Babylon. To bylo poselství o skáze Babylona. And look what Jeremiah should do after he had spoken this message. A co měl Jeremiáš udělat, když předčítal nebo vyhlásil tuhle tu zprávu? You know, according to Revelation 16, podle Zjevení 16, Babylon in the Revelation will sink in the Euphrates River. Se Babylon má utopit, doslova utopit v řece. Look at this. It goes on this verse. Podívejme se na to. Až skončíš předčítání z této knihy, přivaž k ní kámen a hoď ji doprostřed Eufratu. Řekni,
tak bude potopen Babylon a nepovstane ze zla, které já na něj uvedu. Všichni zemdlejí. Zde končí slova Jeremiášova. This is exactly the judgment that we read in the Revelation about Babylon. To je soud, o kterém čteme ve zjevení také. Babylon will be drawn in the Euphrates. Babylon bude utopen v řece. Let's go to Revelation. Pojďme zpátky do zjevení. Pátý anděl vylil svou nádobu na trůn šelmy a v jejím království nastala tma. Lidé se bolestí hryzali do rtů a trýzněni vředy rouhali se nebeskému bohu, ale neodvrátili se od svých činů. Šestý anděl vylil svou nádobu na velikou řeku Eufrat a její voda vyschla. A byla připravena cesta králům od východu slunce. Well, we cannot say exactly what will happen in the future. Nedokážeme říct přesně, co se v budoucnosti stane. Or what it exactly will look like. Nebo jak přesně to bude vypadat. But we have a blueprint in the book of Daniel. Ale v knize Daniele nacházíme takový ten hrubý nárys nebo náčrt, chcete-li. We know that this night will be horrific for Babylon. Víme, že tahle noc bude děsivá pro Babylon. And we know that the river will dry up. Vyschne řeka. Babylon will lose the support of the nation, peoples and tongues. Babylon ztratí podporu těch národů, jazyků a ras. To prepare the way of the Lord. A bude připravena cesta Páně. This will happen in future. To se stane také v budoucnosti. And then, Egyptská pomoc je prázdný přelud. Proto jsem je nazval obluda vyřízená. Nyní ti, napiš to před všemi, před nimi na desku. Zaznamenej do knihy a zůstane to svědectvím do posledního dne, navždy, na věky. Neboť je to lid vzpurný, synové prolhaní, synové, kteří nechtějí poslouchat Hospodinův zákon. Říkají vidoucím, nedívejte se. A těm, kdo mají dar vidění, neukazujte nám, co je správné. Jen nám pochlebujte, jen nás balamoťte. Opusťte cestu, odbočte ze stezky, přestaňte se svatým Izraele. Well, this here is the most perfect prophetic description of Egypt. Tohle to je nejlepší prorocký popis Egypta. Atheism. V podstatě to je bezbožnost. It said, I hope, is this written in Czech? The silent sitting monster. Je tady napsáno. It's a monster condemned. A monster condemned. Okay. Je tu napsáno v českém překladu obluda vyřízená. Original it says there's a silent sitting monster. A v původním textu je, že to je tiše sedící obluda, která nic nedělá. And what will they do? They will not listen to God's voice. Oni neposlouchají, nenaslouchají Božímu hlasu. They will just do what is good for them. Zajímá jenom to, co je příjemné pro ně. Remember, this is Egypt, not Babylon. Tohle to je Egypt, ne Babylon. Babylon will be judged. Babylon bude souzen. But if we try to trust in Egypt to help us. Ale když se obrátíte k Egyptu pro nějakou pomoc. In the atheism, v té bezbožnosti. It says they will not. Oni neudělají nic. It is a silent sitting monster. Je to sedící, nečinná obluda. They will not listen to God's voice. Nebudou naslouchat Božímu hlasu. They will do what seems right for them. Budou dělat to, co si myslí, že jim nejvíc prospěje. But many of them will wake up in the last days, but it's too late already. Někteří budou čekat, ale bude už pozdě. This is very sad. It's too late. To je velmi smutné, když vám někdo řekne, už je pozdě. We turn to the great controversy. A přečtěme si něco z velkého sporu. Lidé vidí, že byli oklamáni. Obvinují jeden druhého, že je dovedl do záhuby. Všichni se však sjednotili a obrátili svůj hněv proti kazatelům. Nevěrní kazatelé učili líbivé věci. Vedli své posluchače k tomu, aby porušovali zákon Boží a pronásledovali ty, kteří
kteří jej chtěli zachovávat jako svatý. Nyní ve svém zoufalství tito učitelé přiznávají před světem své dílo podvodu. Zástupy jsou plné vzteku, volají, jsme zatraceni a vy jste příčinou naší skázy. Proklínají své falešné pastýře. These poor people. Chudáci lidi. They have been misled. Byli podvedeni. By what we see in Daniel 5. Co vidíme u Daniele v 5. kapitole? Misled by statesmen and noblemen. Byli podváděni těmi vládci, těmi politiky. By scientists. Těmi vědci. Smartest people on earth. Těmi inteligentními a vzdělanými lidmi na zemi and by fallen churches. A padlými církvemi. And they will just realize it when it's too late. A zjistí to, až když už je pozdě. And look what they will do. Tak se podívejme dál. Právě ti, kteří je kdysi nejvíce obdivovali, na ně budou sesílat ty nejstrašnější kletby. Ruce, které je kdysi ověnčily vavříny, se pozvedají ke jejich zničení. Meče, které měly zabíjet boží lid, se nyní připravují ke zničení božích nepřátel. Všude jsou války a krve prolití. Wow. The death will come from the Euphrates itself. Ta smrt přijde z té řeky přímo z ní. The book was thrown by Jeremiah into the river. Kniha nebo ten svitek měl být zatížen kamenem a hozen do řeky, jak jsme četli u Jeremiáše. To znamená, že lidé budou soudit tu nevěstku sami. Když už je pozdě, tak oni teprve pochopí, že byli podvedeni. A to je rozezlí strašně moc. And there will be a bloodshed, it says here. Jak tady čteme, jsou tu války a krve prolití. This will be a very bad time. To budou strašné časy. And very sad for all the people that are lost then. A také velice smutné pro všechny, kteří budou ztraceni. Jak byli potrestáni ti, kteří v dávných dobách znevážili to, co Bůh ustanovil pro sebe jako posvátné? Belšazara jeho tisíc velmožů znesvětili boží posvátné zlaté nádoby a uctívali babylonské modly. Bůh, kterého velmi urazili, sledoval vše, co se dělo. Uprostřed jejich prostopášného a zvrhlého veselí se objevila ruka bez těla a začala psát tajemným písmem na stěnu paláce. Král a jeho velmožové, naplněni hrůzou, pak z úst služebníka Boha nejvyššího vyslechli svůj ortel. The most people today have no idea that there's a judgment in heaven right now. Většina lidí v dnešní době nemá vůbec, ale vůbec žádnou představu o tom, nebo žádné povědomí o tom, že v nebi probíhá soud. And even Belshazzar, the king of Babylon, he realized this only when there was a writing on the wall. A sám král Belshazzar to zjistil teprve ve chvíli, kdy mu to Pán Bůh napsal na zeď. Too late. Pozdě. Ti, kteří si libují v pomluvách a lžích namířených proti Kristovým služebníkům, nechci pamatují, že Bůh je svědkem jejich činů i myšlenek. Jejich pomlouvačný dotek neznesvěcuje ducha prázdné nádoby, ale osobnosti těch, které Kristus vykoupil svou krví. Ruka, která psala na zeď Belšazarova paláce, vede přesné záznamy o každém skutku nespravedlnosti nebo útlaku spáchaného na božím lidu. Historie zaznamenává pozoruhodné příklady Pánovy žárlivé péče o nejslabší ze svých dětí. Do you know that whoever will touch the people of God will touch the apple of his eye? Víte, znáte ten text, že kdokoliv se dotkne božích dětí, dotýká se, jak je psáno, zřítelnice božího oka? It was here with the precious vessels. To bylo tady s těmi posvátnými nádobami. You are a precious vessel for God. Vy jste těmi posvátnými nádobami božími. And it was the same in Daniel chapter 3. Stejně tak v Danielově 3. kapitole. Where the three young men have thrown into the fiery furnace by soldiers.
Tam byli tři boží věrní vhozeni do ohnivé pece. And the soldiers died. A zemřeli ti, kteří je tam házeli. Yes, Babylon will abuse the children of God. Ano, Babylon zneuctil boží děti. But God is still in control. Ale Pán Bůh to pořád má pod kontrolou. And he will strike back. A bude jednat. We go to the great controversy. Zpátky do velkého sporu. Oko Boží, hledící napříč celými věky, bylo upřeno na krizi, která dolehne na jeho lid, až se proti němu postaví pozemské síly. Lidé v zajetí nebo ve vyhnanství se budou bát smrti hladem nebo smrti násilné. Svatý, který je před Izraelem rozevřel rudé moře, však projeví svou neochvějnou moc a vysvobodí je ze zajetí. Ti budou v ten den, který připravuji mým zvláštním pokladem, praví Hospodin zástupů, a já k ním budu laskavý, jako je laskavý otec k synovi, který mu slouží. Je potřeba mít na paměti, že Pán Ježíš slíbil, že s námi bude pořád až do konce času. And this is so precious for us to know this today. A je důležité to vědět už dnes. Because in your life there will be moments where you think there is no way anymore for you to go. Protože může nastat situace ve vašem životě, kdy se vám zdá, že už není cesty dál, že už není cesty ven. But God is looking down to you. Ale Pán Bůh se dívá na vás. He sees your life. A vidí váš život. And if there's no other way for you. A když si myslíte, že není cesty ven, and the enemy is at the back. Nepřítel je za zády, God will split the sea. Tak Pán Bůh cestu vytvoří a rozevře moře třeba. That you will not die. Vy neumřete. Not lose your eternal life. Nestratíte věčný život. But there will always be a way God will provide. A vždycky Pán Bůh zajistí nějakou cestu vpřed. And he will provide all our needs. On totiž se stará o všechny naše potřeby. And then it happens. A pak se to stane. He will take care of you until you will see him coming in the clouds. Postará se o vás až do chvíle, kdy ho budete vidět přicházet v oblacích s velkou slávou. What a wonderful moment this will be. Úžasný moment, který nastane. Tehdy spatří syna člověka, jak přichází v oblacích s velikou mocí a slávou. Pošle anděly a shromáždí své vyvolené ze čtyř světových stran, od nejzašího konce země po nejzaší konec nebe. Poučte se od fíkovníku tímto podobenstvím. Když jeho větve konečně začnou rašit a nasazovat listí, víte, že léto je blízko. Stejně tak, až uvidíte, jak se dějí tyto věci, vězte, že je blízko, že už je ve dveřích. You know, we are almost home. Jsme téměř doma. There will be a short time of trouble. Bude krátké období soužení. And from our point today, a z našeho místa v čase dnes, at first we will have a short time of peace. Nejprve přijde krátké období míru, klidu, pokoje. Then the trouble will start. Potom začnou problémy. A short but very intensive time. Krátký, ale velmi nepříjemný čas. And there we need to stand on our faith. A my potřebujeme obstát v naší víře. God is in charge. Pán Bůh má věci pod kontrolou. He will see what happened to you. On neustále sleduje, co se s námi děje. But he will take care. On se postará. There's an intercessor in heaven for you. V nebi máme přímluvce. And he has already chosen your name. A on si už vybral to vaše jméno. And he confessed that you are his child. A on potvrdí, jsi moje dítě. And on earth he will take care of you. A na zemi tady se o nás postará. Walk with you through the time of trouble. Provede nás tím obdobím problému. And he will suddenly turn it to an end. A dovede nás až k tomu vítěznému konci. And for the most people in the world he will come like a thief in the night. Ale pro většinu lidí na světě přijde jako zloděj nečekaně. But for us who know the prophetic lines in the Bible. Ale pro nás, kteří známe to prorocké časování z Bible. We don't need to be surprised. My nebudeme překvapeni.
Because we know that the morning is already coming. Protože víme, že už se rozednívá. And that it's near that we are out of trouble in his everlasting wonderful new world. A že ta cesta z těch ohromných potíží vede do věčného Božího království. It's not far from now. To není daleko, přátelé. Vidíme, co se děje ve světě v těchto dnech. A když se to děje, máme pozvednout naše oči. Protože víme, že čas záchrany je blízko. Jsme téměř doma. Amen. Prosím, povstaňme k modlitbě. Our dear heavenly Father, we are so thankful for the book of Daniel. Náš drahý nebeský Otče, my ti moc děkujeme za knihu Daniel. That we might not be surprised what will happen in future. Abychom nebyli překvapeni tím, co se v budoucnu stane. But you help us to understand what will come. Prosíme, pomáhej nám chápat to, co se v budoucnu stane. And Father, we have seen that the precious vessels were abused. A viděli jsme, že byly zneužity ty posvátné nádoby z chrámu. And we know that a hard time will come. Víme, že přijdou těžké časy. But also we have seen that a lot of people do not know about this. Ale také víme, že mnoho a mnoho lidí o tobě vůbec neví. And Father, we want to ask you that you will bless us that we might be a blessing to the people. A tak tě prosíme, požehnej nám, abychom my mohli být požehnáním pro druhé. To give them an understanding about this world and what is to come. Dej nám prosím tě pochopení těch událostí ve světě. And that there is a judgment in heaven. Že v nebi probíhá soud. And that the most people in the world are deceived. A většina lidí na světě bude podvedena. We want to ask you for your mercy. Prosíme tě o tvou milost. That you will open hearts. Aby si otevřel srdce. Give the people an understanding about the time. Aby mnoho lidí ještě porozumělo. Give them peace and hope in you. Aby přijali tvůj pokoj a tvoji naději. That the many tongues will confess your name. A mnohé jazyky tak vyznali víru v tebe. And be with us one day. Prosíme tě, buď s námi. For eternal life. Až k věčnému životu. It's our prayer. To je naše modlitba. In the name of Jesus. V Ježíšově jménu. Amen. Amen.